Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. Dneska tady pro vás mám tyhle ty obrovský zažehlovací korálky od firmy Hama, je to pro děti od 3 let. Takže jsou to pro docela malinký děti a velký korálky. Můžeme udělat takový srovnání. Tohle to jsou ty normální a to jsou ty XXL. Takže já s nima zkusím udělat první obrázek, mám tady na to tu destičku a doufám, že rozpoznáte, co tam teda dávám. Tak, já jsem s tím hotová. Byla to sranda docela, bavilo mě to. Mohla jsem tam dávat, jaký jsem chtěla barvičky, aby to bylo takový duhový, jsem to chtěla mít. Takže ty velký, ono s nima to jde mnohem rychleji než s těma malinkýma. Zabralo to asi 1/4 hodinky. Takže než jsem teda celou tu destičku obložila. Doufám, že jste poznali, že to je K. Písmenko K jsem vybrala. No a teď přesto přežehlím teda žehličkou. Já jsem docela zvědavá. Určitě byste to neměli dělat sami, ale s někým dospělým. Ještě než teda to přežehlíte, tak přesto musíte dát pečící papír. No a potom prostě horkou žehličkou. Tak žehlička je už rozpálená. Tak jedna mi tam uklouzla, bych řekla. Tak, já jsem přesto jezdila několik minut. A asi jako ta žehlička měla být o něco víc na vyšší stupeň prostě než u těch malých. Takže vidíme, že se to daří. Řekla bych, že se to už rozšiřuje, ještě tam trošinku budu přesto jezdit. Trošku díl. Tak, já myslím, že to vypadá dobře. Opatrně to stáhnu. Ještě je to horké, takže opatrně se musí. Takže je to ještě pořád horký, ale dá se to krásně dobře sundat. Pak mám takovýhle krásný K. Všechno to drží dohromady, takže to je super. Takže můžete to používat třeba jako pod šálek. Nesmí to být na nějaký úplně horký věci, ale prostě třeba na skleničky nebo na něco takového, a co by nemělo stát přímo hned na stole. Nebo třeba to můžete mít jako prostě na dveře, cedulku. Takže já bych řekla, že to vypadá fakt moc hezky, povedlo se to. A můžete s ní dělat fakt spoustu jiných věcí. Vzorky, nebo prostě jméno celý. Těma obrovskýma perlama teda samozřejmě není tam tolik místa, ale myslím, že něco se s ním vymyslet dá. Tak můžete dělat třeba jedno písmenko, pak jiný, pak ještě jiný a pak můžete mít celý jméno. Takže vypadá to dobře, líbí se mi to. Je to taková jiná varianta zase těch malých perliček, takže palec nahoru. Je to fakt jednoduchý dávat to na tu destičku, je to vhodný i pro ty, co jsou netrpěliví, takže klidně dejte vědět, jak se vám to líbilo, jestli mám dělat ještě něco dalšího s tím. Podívejte se na další videa, odebírejte a já se těším příště.